Je středa večer a s kamarádem jsme se rozhodli, že jedeme zase na výlet. Pojďte s námi. No a nebude to ledajaký výlet, protože to bude zase 10 typů, kam vyrazit v Čechách, převážně jižních, a ty místa, které vám ukážu, stojí fakt za to navštívit. Pojďme na to. I feel grateful I'm breathing today, cause you're only getting one life. Krásné dobré ráno, spali jsme jenom 6 hodin, takže se potřebujeme trošku vzpružit a trošku nabudit. Pojďte s náma. Zatímco se blížíme k prvnímu místu našeho výletu, tak tady dej odběr, pokud ho ještě nemáš, dej tady like, pokud se ti video bude líbit, a vidíme se na místě. Tentokrát začínáme lomem s krásně průzračnou vodou. Takže nacházíme se v lomu Antonka, vypadá to krásně, tady úplně průzračná voda. Je už teda docela teplá, takže se v tom asi jenom tak jako ošplouchneme, snad nás to osvěží, protože jsme fakt spali málo a chceme vám ukázat spoustu míst. Jdeme se přelíst. Hodně příjemný ráno. První zranění výletu, snad i poslední, jo. Bylo to tam opravdu super, zadarmo, krásná voda, jedeme dál. Nacházíme se na místě, které kdybych nenavštívil, tak bych si to sakra vyčítal. Mám tady Alpu, Dubrousky a Hašlerky a Růžku. Pojďte za mnou. Asi si říkáte, proč mám tyhle věci. Jdu totiž navštívit svoji prababičku. Kao, ty ostudo. To se nosí, babičko. Já, ty bys to našla, že jo? Ty můj chlapečko malej. On chodil. Babičko, máš drobný. To poslouchajte tady. No moc ne. Ne? Podle mých rozkazů to nejde. Mně ještě to myslí a já jsem tak šťastná, že mě to myslí. A snažím se být zpět. To je dobře. Já vždycky jsem si řekla, já to musím vydržet. A všechny pozdravuji. A že na všechny myslím, jak by si zlobil, tak bych tě vohnula přes kolena a natekala. To je tak šťastný den, že jsi se objevil. A ráno, že jsem tě viděla, že jsi zdravil. Lidi, to byla bomba, jsem strašně rád. Navštěvujte svoje prarodiče, babičky, dědečky, protože za chvíli tady třeba pro vás nebudou a myslím si, to je škoda, takže určitě navštěvujte, bylo to pro mě super, úplně strašně emotivní, jsem strašně rád, že jsem ji viděl. A jdeme dál. Pro babičce je 98 let a mám jí strašně rád, protože to je úžasná osoba. No a blížíme se k dalšímu místu a samozřejmě díky Fitness for You jsme neměli hlad a pokud chcete, Olchyš 10, 10% dolů. Vypadá to tady zatím nezajímavě, každopádně myslím si, že když jdeme na místo, tak to zajímavý bude. Poušť Vlkov, je to tady úplná Sahara, písek je krásně teplý, je to tady úplná pohoda. Můžete si tady udělat fotky, když nepojedete kvořit, pohoda, si tady odpočinem. Doporučuju. Já tam strašně moc písku, to byl úplně debilní nápad, vole. Pro záběr to snad stálo, za to. A místo další? Nacházíme se u krásného zámku Hluboká nad Vltavou, který vznikal ve 13. století. Sakra dávno, vypadá to tady krásně, to je jeden z nejkrásnějších zámků v České republice. Přesvědčte se sami. Bylo to tady krásný, nicméně našli jsme jedno místo, které je hodně světové a které chcete vidět. Pojďme na něj. Po cestě jsme našli tady tyhle krásné srnky a jeliny a byla to fakt pecka. Letošní první. Jdeme na další místo. Au! V Česku máme dokonce Stonehenge. Nicméně je něčím výjimečný. A čím? Tím, že je to velmi energetické místo. Pokud se někdo zajímáte o meditace a energie, tak sem určitě zajďte. Já se poprvé s energiemi a s meditací setkal v Bosně, kde jsem natáčel dokument o bosenských pyramidách. Byla to fakt pecka. Do kruhu musíte jít sami. Přijdete ke středovému kameni, kde se otočíte zády. Zde z vás kámen vysává negativní, ale i pozitivní energii. Může se vám klepat celé tělo, točit hlava a je to úplně přirozené. Následně se otočíte a jdete z druhé strany, kde kámen do vás dostává jenom pozitivní energii.
Meditace a práce s energiemi je jedna z cest, jak poznat své vlastní já, pracovat se sebou, být v klidu a rozhodně sem doporučuji zajet. Opravdu silný místo, co jsem tam stál. Z tady téhle strany, tak se mi fakt jako motala hlava. Když se nepodíváte do Anglie, můžete pěkně sem, je to super. Máme to v Česku. Jdeme dál. Jak můžete vidět, počasí nám úplně nepřeje, každopádně to zvládneme. Doufám, že už to bude končit a my vyrážíme na další místo. Chvíli nám pršelo, ale nakonec přestalo a dostali jsme se k dalšímu místu. Nacházíme se v Českém Krumlově, já už jsem tady byl teda několikrát, protože tady jezdíme na vodu, je to tady super krásné město a my jdeme někam na jídlo. Přesně, tudy si jezdíme Vltavou, letos jsme jí teda tudy jeli taky, no a teď vás vezmeme do centra, protože je to strašně krásné město, doporučuji ho navštívit. Jsou tam historické budovy, různé uličky, ale nás zajímalo jídlo, protože jsme měli hlad. My pojíme a půjdeme dál. Zatím teda neprší, hlásí teda, že má pršet, snad ne, doufám, že všechno natočíme. Jdeme dál. A teďka, vole, musíme to, a já už mám mokrou botek, no tak se nedá nic dělat. Maka, maka tady, jo, maka. Nacházíme se v Terčino údolí a doufám, že se vám bude líbit. Už možná tušíte, co bude, jelikož mě znáte a jde o vodopad. Pojďme za něj. Za ním. Jdeme do vody. Takže já tam lezu, tak je na můj zodpovědnost, vy to nedělejte, protože může na vás cokoliv z vrchu spadnout. Když někam lezete do vody, korte, když jsou povodně a je strašně moc vody, tak vás to může zabít. Takže nedělejte to, když to dělám já, tak je moje triko. Yes, jdeme dál. Já jsem dement, já jsem si prostě škrábal v nosu a nechal jsem se to tam rozřezal. Den pomalu končí a pro nás to znamená, že musíme opět najít místo na spaní. Je to vždycky zábava, každopádně se nám to podařilo, opekli jsme špekáčky a šli jsme spát. Ne, zarec, vy chcete další místo? Pojďme na něj. Vítám tě v Boubínském pralese, pojďme se tady ukázat. Slyším tady jenom ptáčky a bude tady krásná příroda, pojďme si ji natočit. Fakt nádherné, až se mi z té přírody zatočila hlava. Nakonec jsme přišli k takovému jezírku, kde jsme si parádně odpočinuli. Krásná příroda, doporučuji sem zajít, je to super relax, my se posouváme dál. Zná někdo příjemnější zvuk než tento? Jdeme dál. Jsme u dalšího místa, každopádně počkáme, protože pro nás za chvíli dojde jeden zajímavý dopravní prostředek, takže si tady dáme kafíčko a za chvíli vás vezmeme na to super místo, které je jedno z největších v České republice. Ne, vlastně největší. A ten dopravní prostředek je vláček. Napište schválně, kdy jste jeli naposledy s vláčkem takovým, já jsem strašně dlouho nejel a je to jako boží. Minimálně prostě nemusíme jít, protože už jsem pak utáhanej, jako to je strašný. Nakonec jsme přijeli na místo, které se nazývá Černé jezero, které je největší ledovcové jezero na Šumově a zároveň největší jezero České republiky. Ta voda a ta příroda? Wow. Je to tady naprostá pecka, ani vám to tady nedokážu natočit, protože to si musíte zajít sem sami. Krásná příroda, klid, ptáčci, co potřebujete víc? Hola, kámo, co máš balonek, mak? Ty mi ukážu.
Ukáž ho. Hopa. Nestíháme. Ujede nám zase mašinka. Nakonec neujela a mohli jsme se vydat na další místo. Jdeme na jedno z nebezpečných míst v České republice. Pojďte za mnou. Vítám vás v Lomu Amerika, je to tady boží, vypadá to tady jak v Grand Canyonu. To je Amerika. Chcete další místo? Pojďte se mnou. Vyhlídka máš se západem slunce. Skvělé zakončení výletu. Tohle bylo místo poslední, mějte se krásně, nezapomeňte, že život máte opravdu jenom jeden, tak ho nepromarněte a mějte se krásně. Čau.